Zdravím vás, všechny lektory životních map. Dnes vám ukážu, jak vkládat vlastní akce na stránkách životních map. Takže si klikneme třeba na internetový prohlížeč Firefox, tady si zadáme životní mapy. Už mi to tady nabíhá, takže já si to zkrátím. Teď nám načte vlastně stránka životní mapy. Za CZ dáme lomítko a za lomítkem napíšeme admin. Tímto bychom se měli přihlásit do administrace životních map. Tak, teď nám vyskočily tady ty dvě políčka. Tak, teď si skopírujeme uživatelské jméno a heslo, který vám zašlu všem e-mailem. Tak, dáme vložit a dáme přihlásit se. Chvilku nám to trvá. Mám tu malé připojení. Tak, už jsme tady. Takže si najdeme na akce, zmáčkneme levé tlačítko. Tak, dáme si tady vytvořit novou akci. Tak a dáme vytvořit nový záznam. Já jsem si tady ve Wordu připravil akci, která se týká kopsových. Takže si dáme název. To je podle toho, jaký vy máte název. Tak tady dáme vložit. Tak, teď si najdeme sem na tento posuvník. Tady v rubriky akce mám vlastně vypsaný všechny lektory a pokud se tam najdete, tak se zaškrtnete, aby bylo vidět vlastně na stránkách, že tuto akci pořádáte vy. Takže teď tuto akci pořádají, neboli budou tam přednášet Petr a Kamila Kopsovi, takže já si najedu životní mapy. Tak, teď je tady zaškrtnu. Tak a hned pod rubriky a akce máme tady nastavení akce a dáme tady zvýraznit v měsíčním přehledu. Proto si zaškrtneme. Tak, teď si tady dáme zvolit náhledový obrázek, klikneme na to. A ten náhledový obrázek se rozumí tomu, že vy si tam potom zvolíte vlastně svůj obrázek, aby bylo vidět, kdo to pořádá. Já tady zvolím životní mapy. Dám zvolit náhledový obrázek. Teď se mám tady objevil. Tak, teď ještě tady vložíme vlastně letáček. Pokud již letáček nemáte, tak stačí textový soubor tady napsat. To znamená, jestli to je pro dvě osoby a jiné informace. A pro ty, co již mají vytvořený vlastně letáček, tak si nahrajeme ten obrázek. Takže si dáme mediální soubory. Dáme nahrání obrázku, teda souboru, vybrat soubor. Tak, tady si najedu na hlavní stránku nebo kdekoliv jinde, kde máte svůj letáček, kliknu na něj. Tak, teď se nám načetl. A teď ho dáme vložit, to znamená, že si najdeme zase zpátky tady na levý kurzor a dáme tady velikost. A dáme tady původní velikost. Dáme vložit do příspěvku. Tak a hezky se nám to takhle tady načetlo. Tak, co se nás teď bude týkat?
Nastavíme si datum a čas. Takže já vím, že se to bude konat 7. března, takže si tady zajedu na datum a čas zahájení a tady si najedu v kalendáři vlastně 7. března. Vím o tom, že to je vlastně v 16:30, ale nevím, kdy bude čas ukončení. Pokud vy budete vědět, že je čas ukončení ve 22 hodin, tak si tady dáte ve 22 hodin nebo podle toho, kdy skončíte. Já, že to nevím, tak si tady nastavím úplně stejný čas. To je z toho důvodu, že se nám potom zobrazí datum zahájení. Ale nebudeme vědět, kdy skončíme, jak dlouho to bude probíhat. Tak toto již máme zadané. Pokud vrátím se ještě zpátky k datumu a času, pokud byste věděli, že vlastně vaše přednáška bude trvat 2 dny, tak si již tady dáte třeba 9. a že to bude končit, dejme tomu, v 15 hodin 30 minut. To je jenom tak, abyste věděli. Já si to vrátím zpátky a teď tady nastavíme místo, to znamená, kde se to bude konat. Tak. Takže si skopírujeme místo, kde se to bude konat. Přesnou adresu místa. Tady nám to hlásí, že adresa je vytvořena, to vůbec nevadí. Tak tady dáme vybrat zemi, stačí napsat ČE. A ještě tam dáme poštovní směrovací číslo. Krajně musíte dávat. Po případě váš telefon a vaši internetovou stránku nebo tu stránku, kde se to již bude konat. Tak, to bychom měli vyplněné. Tak a teď si dáme, to znamená vstupné. Takže symbol měny dáme káče. A tady dáme 50 a i více podle toho, jak vy budete potřebovat. Tak, teď to všechno máme již vyplněné a dáme publikovat. Tak, a teď, aby jsme si byli opravdu jistí, že to máme na stránkách, tak si najedeme tady na životní mapy zobrazit web, dáme pravé tlačítko a dáme otevřít odkaz v novém panelu. Tak teď se nám tady načetla stránka životních map. Tak už je tady máme, dáme kalendář akcí a zkontrolujeme si, jestli tu akci tam opravdu máme. Tak a vidíme, že tady vlastně tu akci máme. Tak se na ně klikneme. Tak teď tady vidím vlastně název, kdy, od kolika, kolik to stojí. Tady máte to i v podrobnostech napsaný. Rubrika akce, životní mapy.
Tak, teď tady vidíme místo konání, webovou stránku, kde to je, a i Google mapu. Tak, když byste vlastně tuto akci chtěli sdílet na svém Facebooku, tak si tady kliknete na Facebook, nebo Twitter, nebo Google+. Vlastně Google ještě umožňuje jednu věc, nebo tyto stránky, že pokud máte kalendář Google, tak tady dáte jenom přidat do Google kalendáře. A teď už se tady jenom přihlásíte a dáte vlastně, že se vám vloží ta daná akce na váš googlovský kalendář. A to je z mé stránky vše. Pokud byste měli nějaké jiné dotazy a nevěděli se rady, tak se můžete obrátit na podpora@životnímapy.cz. Děkuji za pozornost.